Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play z Kšifbloku. Vy jste už možná ani nečekali, že něco takového řeknu a doufám, že máte radost, protože my jsme si od této série tak trošku odpočinuli. Víme, že nám to trvalo delší dobu, ale teďka jsme se hrozně těšili na to a já samozřejmě vítám naší KG Crew. Ahoj hoší! Čau! Hello, to je kello, au. Toto mi chýbalo, byl kela šprtať. Oho, kelek vytáhnul ten kvéra prostě. Kámo, sleduj, kelo. Někdo tady má trošku jiný kvér. Podpališ nám tu něco? Už si to raz tak spravil. Ne. Dámy a pánové, my dnešní díl chceme udělat tím způsobem, že si to tady chceme celý projít, ukázat si vlastně všechny ty budovy, protože přece jenom je to už delší doba, kdy jsme vlastně tady naposledy byli a určitě si to nepamatujete, teda pokud si to někdo pamatuje všechno, tak ho hrozně cením, protože má pak úžasnou paměť. Já jsem teďka vyletěl úplně nahoru a když se na to podíváš ze zhora, jo, takových vzpomínek, to jsme tady dělali. Já si ještě vzpomínám, jako si mi na začátku hovoril Javu. Pamatáš si na to? No, to znamená, že tuhle sérii už točíme opravdu, ale opravdu dlouho. S Kelem a Javem, ahoj. Pojďme začít tady první místností. Nevstupovat. Je můj výťah. Počkej, ten tam je, neboj. Já jsem si řekl, nevstupovat. Já jsem si řekl, že tady za kamerou připravím nějaké věci, protože bylo potřeba to tam rozšířit a tak, ale to jsem udělal, už je zapomněl jsem na jednu drobnost, takže pokud tam půjdete, tak prosím létat a opatrně. Někdo tam zapomněl dát torčky. Ty kráso! Hoši, musíme to vyřešit. Já jsem si říkal, že na to budu potřebovat pomoc, takže proto tady mám plamenomet. To tam horí. Ty kráso. Nemáš tu granát? Bandur! No vidíš, ty kelo. Ty kráso. Já mám dobré nápady. No a je to. Tak já jsem úplně zabudl na moje holy granady. Tady je kámo ten Enderman toho. Bol! Jo. Dobrý. Já si berem XPčka. Tak jo. Jenom tady mi vybouchnul jeden creeper. A když jsem sem vešel poprvé a všiml jsem si toho, já nevím proč explodoval, já jsem se k němu fakt nepřiblížil a prostě, ne seriózně, já jsem přiletěl třeba takhle sem a takhle na ně a on prostě vybouch, že možná byl nějaký speciální, víš, nebo něco, ale tady je potřeba to pak jako zadělat. No a sem do středu, potom je potřeba dát ten oltář, přes který jsme si nabíjeli ten nožík, aby potom jsme měli víc kečupu. Pamatujete si to aspoň trošku? Yep. Jo. A tady jsme pak dělali vlastně ty krystaly. Dokonce tady je krystalizer. A to bychom pak taky mohli asi udělat. Ono to možná bude potřeba, i co se týče těch questů, no. Takže uvidíme. Tak, já jsem našel ty bloky, opravil jsem to, ještě zavolám dolů výtah. Kluci jsou nahoře. Oh yes, kámo. Tyjo, tohle jsem teďka dělal na mineru, ale ne takhle jako přes body. A určitě nesmíte zapomenout dát like, protože pokud se vám tato série páčí, protože jinak tu postřílám všech. Jo lidi, opravdu budeme... Tak aby gamer povedal, nech tu je raketa lajkou. Yes, budeme velmi rádi, protože budeme vědět, že vás zajímá, co se tady dá udělat, protože těch questů je ještě poměrně hodně. Takhle s balónkem to bude asi lepší, ano, raději dva. A můžeme si asi ukázat naší farmu, takže kdo to půjde zapnout nahoru? Idem! Já jdem, nebo já tam budem skôr. Jo a tady se musí dát... Yes, už to jede, tak a hlavně si musíme dát ten laser. Jo, pojď se postavit. Přes který to tady budeme krásně zabíjet, dámy a pánové. Počkej, víš, jako to bývaly ty hry, že musíš to podliesť. Ono to zničí ten diamant za chvíli, myslím. A to mi nevadí, ale my jsme taky bohatí, že ho nepotřebujeme. A obsidian to zničí? Uvidíme. To zničí všechno.
Ale nezničí. Kela to nezničí. Obsidian, bum! No, zničí, ale za chvíli, sleduj. 3, 2, 1, teď? Teď? Tak ne? Tak teď? OK, dobře, už nebudu říkat dobré, nic. Dobré, tak to nezničí. Zničí. Je to fixnuté. Ne, to zničí obsidian. Pozeraj, můžem tu bezpečně stát a nic se mi nestane. My jsme to předtím nedokázali vyřešit, si pamatuju. A teďka vážně tam dáme obsidian a... Museli jsme si dát poloročnou pauzu, aby jsme přišli na takéto věci. Ale tady byl potom stejně problém s těma slepicema, si myslím nějakej. Že se to pak nějak jako ne, pokazilo. Tak to problém aktuálně je ten, že například žádné XPčka nedostáváš, lebo jich pálí ten laser. Jo, jo, jo. A v případě, že on je vyplay, to jsme dělali přesně tak, ano. Tak pak byl teda problém se slepicema. Jo, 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 jo. Kámo, já si pamatuju, že jsem tady jednou stál a že jsem tady měl tak moc XPček, že se to brutálně lagovalo a tahal se mi za sebou. Já možná najdu screenshot, takže vám ho sem vložím. A já jsem dělal jedno FPS, jo. Tady v té bině se to právě převádí na to EMC, ono to jezdí po těch pásech, tady ten je s hoprem, jakoby, spadne to do té bedny a tady máme nastaveno, že se to převádí na to zlato. Ale tím se dostáváme, dámy a pánové, k naší ultimátní stavbě. Můj balonik, ne! Kelo, nám tady váš další. Yeah. A můžeš to ukázat, ano, teďka. Dámy a páni, vítáme vás z našej golden miestnosti, kterou jsme postavili, byla úžasná a potom jsme ju presúvali, lebo se nám nepáčilo, že o 3 bloky tým smerom a o 4 tým. Bolo to super. Taktiež dole můžete vidět našu void energiu. Ten stack má 119 milionů EMC. Nice. To je šílenost, protože diamant, ten má 8000 a diamantový blok má 73000. Tohle kdybys převedl na diamantový bloky, tak stačí nám tady ten stack, si myslím, aby jsme udělali celou podlahu jenom z diamantu. Ale to se nikomu nechce dělat. I když on je na to tady, myslím si, jeden nástroj. Víc méně, hej. Ty krásu, to prostě... Dobře jsme to mysleli, páči se mi to tu. Je nesmysl, tyjo, tady to. Toto je naša GJK miestnosť, ktorá nám zarába najtašie peniaze. A tuto uprostred máme náš úžasný to artefakt, ktorý spôsobuje to, že nám tu neprší. Yes. Pretože inak nám tu furt pršalo. Si to pamatuješ, to je hustý. Ja, ja, ja. Preto ja mám balo. Mal si balo. Kelona. A ty podlahy jsme pěkně udělali taky, když se na to podíváte, že jsme tady udělali takový jako void, víš? No, no, podlahy sami hovorím, tam páči. Je náš sklad našej void energie, která vlastně premieňa veškerou energiu na tyto red metal, metal bloky. A hore budeme mať sklad balónikov, čo ty na to? No, tak asi můžeme jít dál, hoší, ať to tady stihneme dneska celý projít. Tady si pamatuju, že jsme měli farmu na ty netopíry, že? Že my jsme vlastně potřebovali tohle. To byla farma netopírou a zombíkou, keď jsme potřebovali premenit na těch silnějších. Na to, aby jsme získali nějaké ty černé kosti. Nevím si spomenu přesně, jak se jim nadávalo. Už si přesně nepamatuju, no. Na co jsme to potřebovali. A vím, že jsme ještě potom řešili skvidy, ty taky někde máme. Jo, jo. To jsme tak nějak na random spavnovali tu na našem popcornovači. A potom jsme tam vlastně spravili toto. Jo, tady budeme mít ty elektrárny vodní. Díky tomu vlastně můžeme létat. A tady nám to vlastně ukazuje, kolik máme grind power. A máme jí dostatek, takže v pohodě. A k tomu máme nahoře ty solární panely, to je z toho stejného módu a díky tomu můžeme používat tady náš Angel Ring, se kterým můžeme létat, ale vlastně už se dá létat i s tím armorem, co na sobě máme. No a tady vzniklo KJG vlastně, u toho popcornovače. Jo. Tyjo, to jsou vzpomínky. Ta si pamätám, ako jsme vymýšleli, že KJG, KJG. Vieš, že sme pri tom boli fakt asi 5 minút a furt sa to prepisovalo. A ako vzniklo z toho kolega. No, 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 no. A to vlastne všichni určite znáte. Yes, funguje to. A za chvilku to vystřelí. Jo. Už. Ale ja chci říct jednou vec, ja som dokonce teďka pár týdnů zpět.
našel reálný popcornovač, který vlastně to takhle střílí nahoru. A přemýšlel jsem, že si to koupím, ale pak jsem se jako držel a nekoupil jsem to, ale možná to udělám. A tu máme, priatelia, ten náš prvý blok. Tu to všetko začal. To je pravda. Z této strany je to aj tabuka, že tu je náš nekonečný blok. Tu jsme boli traja. Pamätám si to isté, ako sme tie prvé bloky získavali. No, vlastne všechno, co je tady, vzniklo z jednoho bloku, to je na tomto hustý. Mm-hmm. A Javo, teďka si môžeš predstaviť náš bejvák, pretože to je proste první stavba hlavní. Je to prvá stavba a je to jediná stavba svojho druhu, ktorá je postavená aj v reálnom svete. To je pravda, to je pravda. Mm-hmm. Ona mi vlastne jeden fanoušek připravil vyřezanou ze dřeva, jako skládačku takovou. A o jednu jsme pak ještě dělali soutěž. No, tup do našeho krásného baráku, po levé straně. A jo, my tady máme vejce ještě. Jo, jo, a pamätáš si toto? Jo, spider. Vtedy bylo období spiderů. Ty jo, lidi, jestli si pamatujete spinnery. Ty jo, to bylo cool, mám jich doma ještě hodně. Jo, každú chvíľu gamer posielal fotku, mám nový spinner. Ja mám Ironmana, pak mám Batmanský, tým mám dokonce dva a mám ich docela hodne, no. A na poschodí máme naše krásne spálničky. První patro, jednička. Jo, to je moje ja, toto je moja. Tady môj kámoš, kámo s torčkama proste. Potato! Yes. No a jediný kilo tam, kde má nějaký kompletní oblek. Náhodou, já mám svoje krásné gaty, to mám jak z Falloutu, víš? Ale zase tady máš sbírku. A tu, ale já jsem jediný, kdo, já tu mám jediný, kdo tu má plagaty. ale já jsem tu jediný, kdo tu má růžové baloniky. A prasa. Ty jsi to hodně procítil, Javo, no. No ale pozor, je tu ještě jedno patro. Tajné patro. Jo, to moje tajné laboratorium tuto hore, wuu. Tu máme ty guličky, které furt nevím na času. Jo, to jsme získali za questy. Prečítaj si, jak se volá. Test, aha. Ona to nebývala vždycky krava. Jo, takhle. No, Kilo tady má takový experimenty. A Witchwater tady v tom si měl, ne? Jo, ještě stále tam myslím, že je. Kámo, ten koberec na té podlaze, to už si nepamatuju, to je zvlnej přes chisel, když si kliknete takhle s ní, tak třeba ty faktory bloky se dají různě upravovat a tady si můžeme nastavit, aby jsme věděli, jak to vlastně bude vypadat, když to bude takhle velký a stejně tak, jako když to bude v tom díra a tak a přes, jo. Hnědá vlna, ono se to tam dokonce i píše, no. Já jsem si to ale pamatoval, že to je vlna, tak jsem to chtěl říct jenom. No, asi jsme se teďka mohli jít vyspat a jdeme se podívat dál, protože, tyjo, máme tady toho opravdu dost. Já vám má jednu oblubenu zbraň vždycky při sebe, ukaž to. Pamětáte si, jak jsme získali? To byl ten velký souboj, ne? Vyvolali ano, toho bose? To jsme spavnili toho bosa vďaka týmto totemom, čo tu máme. Jo, přes ten totemik. Jo, tady jsme bubnovali, že? Ano. Kamo, to je hrozně hustý mod. A do tady toho se dá vyřezávat, že jo? Různý vlastně ty symboly. Jo, a tady ještě ty cinkátka. To jsou něco jako ty sběrače štěstí. Jo. Som pavu. Já každý tu mám, já toto je můj stand, lebo tu mám catfish. Který bude můj? Někdo tam má zemák a někdo tam má one. Já mám podle mě tento, jakože kuchar, nie? Ne, podle mě ty máš bramboru, to je jako... No nie, já jsem byl kuchar, tak podle mě jsem si vajíčko tu robil. Ne. Co je v týhle? Aha. Já mám, ty jsi taky kuchar a nemáš ani tu bramboru varenu. To je mix stav a tady máme ty věci na to hraní a dokonce i ty totem torčky. Ajajaj, no. Těl jsem se lech, co to je? Jo. Volkelo. Jo, a tady jsou ty armory hrozně pěkný. Tak asi můžeme jít zase o kus dál, ať to všechno stihneme. Yep. Tak tady si určitě pamatujete naše včelky a část, kde jsme hodně času strávili vařením, jak jsme plnili celé ty questy, na ty bych se jí podíval. A to bylo tady, gastronomy. Tyjo, to bylo super, jak jsme dělali to sushi, kimchi a lidi nám vlastně psali do komentářů, to si doteďka pamatuju, že co to vlastně je, odkud je ten pokrm a tak. A to je hrozně hustý, že
na tady ty videa se dívá fakt jako od každého povolání někdo, nebo prostě vždycky někdo to musí znát, tu danou věc, když my to neznáme třeba. To bylo hustý. Predávám mrkovou zmrzlinu. Odok, patíš já po kešupám. Kde si pamätá ten joke, tak jako dobré. Ten jsme tady dělali, ne? Ten joke s tou... Dobrý den, mrkvou. Máte mrkvou zmrzlinu? Jo. Ty, já se jdu podívat dovnitř. Jo, on už tady není ten zombík, ten byl tady takhle natlačený, nebo creeper. To mi zabil mojho customera. Já nevím, kdo to byl, byl to zombík, ne? Byl to zombík, ano, hej. To byl mini zombík, který tam byl zase kvůli tým torčkem. Ty, ale normálně, abych se vám někdy něco ukuchtil znova. Tak dáme příště. Pamätáš si, keď jsem na něco přišel, že ako sa robí nejaká bageta a také, to tie začiatky boli tiež také. Ah, dobre. Jo, zmrzlinu. Zmrzliny, ty si pamatuju, no. A to bylo i léto, myslím, že jsme kraftili, ale jako fakt tady ten barák je skvělý. Vím, že hodně práce na tom měl Kelo právě, že ho stavěl z největší části a fakt vypadá skvěle. No a asi můžeme jít zase o dům dál, kde já jsem i něco tak trošku dostavěl. A to tuhle budovu. Možná si pamatujete, že nebyla tak dlouhá. Naša továrň. Ano, ano, ano. K tý se budeme muset vrátit, protože jo, tady máme jasně ten systém na to automaticky udělaný. Pů, ty kokšo, to se toho nazběralo dost. Jo, jo. Je tady to opravdu hodně, no. Tady jsme vlastně dělali, že jsme drtili ty blazerody a pak jsme je chtěli měnit na to EMC, že jo? Mm-hmm. Přes tuhle mašinu, protože nám to zdvojnásobovalo pořád to EMC, že jsi to rozdrtil na docela hodně těch blazerodů a to bylo hustý. Tuto jsem nachystal, ne Ark Furnace, lebo jsem mu nevěděl spustit. Jo, ty jsi vytěžil, dal si to baťušku. Jo. No a tady vlastně končila ta budova a potom jsem ještě já tady to dostavil, aby jsme to rozšířili, protože my jsme to takhle původně plánovali, že tady po stranách budeme mít různě ty přístroje a věci, tak jsem si říkal, že ať je něco nového, ať to jenom neukazujem a stejně taky v té ketchup místnosti, tak tam jsem taky zvětšoval tu místnost. No a hoši, kdo z vás si pamatuje tohle? Doufám, že všichni. Těch bosů, co jsme tu spavnili, jak nám ušli úplně do zakazané zóny. Yes. Potom ty si fixoval nějakou tu verziu, ne? Aby to neuchodili. No, my jsme pak hlavně měli problémy s tím, že nám to generovalo klasický svět a to bylo, když jsem tady updateoval nějaký mod a jak můžete vidět teď, tak nikde nic není, nikde se nic negeneruje, je to opravený, takže to si taky hodně pamatuju. O, pozor, kámo, tu místnost pod tím, pod tou novou technickou místností, asi tam teďka bych šel. No, tohle dělal Kelo, že? Je moja sekretárka, tato tajná velice. Vím, že ta se bagla nějak do skla, že když, to jsme tady byli snad i spolu, Kelo, že jsme tady něco opravovali. Jo, vlastně ten, to, ten můj, pozdraví, máme další sekretárka. Pozdraví, to je Shady Merchant, bacha na něho, on podvádza. A jo, Shady Merchant, podvodník. Tady Priest, jo, proč Priest prodává v range? Můžeš jí to vysvětlit. To pracoval jako v továrně, nebo jako o co, ne? Jo, a tady je Coalcoke, to je vlastně villager tady z toho módu, jak tady máme ty PC. Tyjo, já jsem úplně zapomněl, že jsme tam udělali z těch pavučin, že se z toho kouří, že to je prostě ta industriální továrna. To, jak dlouho jsme připravovali, to než jsme rozmysleli. Tyjo, fakt jako nad tím jsme strávili hrozně moc práce lidi. Když jsme to vymýšleli, to si prostě pamatuju, že to bylo šílený. No a teďka tady naše automatická kraftička. Máme tu pár kociek, aby nám energie nedošla. toto mám v živej paměti, ako raz gamer nám píše. Mm-hmm. Chlapci, dáme 20 minutový videjko. To je easy. 3 hodiny jsme tu skoro boli. Kámo, tady se ale programovalo dost, to si pamatuju. Hele, už je kraftím, jo? Tablety. To se kraftí veľa věcí. Tablety. To jako... Ono to vykraftí jako víc věcí, ale cílem bylo na ty tablety, no. A já vím, proč jsme to dělali, protože tady nahoře, když pojedeme do toho horního poschodí,
Jo, ten výtah, kámo, i ty zdi, to je prostě skvělý. Tak, to jsme mali dokončit. Jo, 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 tady má být prostě obří baterka, a přesně jako od tady toho bloku až sem, a stejně tak i do výšky, takže tady prostě bude úplně gigantická baterka, a to jsme řešili dva díly zpět. Ale chápu, pokud si to náhodou nepamatujete. No a teď do tajné laboratoře. Kilo, ty jsi, máš tam nějaké vzpomínky? Já mám tu nějaké vzpomínky. Jo, to je převlíkací. Jasné. Jo, jo, jo. Dobrý. Tam sa bol Kelo prezliekať. A som myslel, že tu budú aj veci, ale nie sú. Jo, tady má niekto veci, no. Kelo, nejsou tvoje, když sa byl převléct, tak si odložil veci a... Jo, to je moje, a to môžem predať. No jasne, tady už je od Kela nejaký tečky. Tady. To byl vlastně minulý díl, co jsme dělali tu operaci a ty baterky. Jo, a tohle vypadá fakt dobře, jak jsme to nadizajnovali. Mm-hmm. A tady je ten bezdrátový redstone, funguje? Jo, jo. Funguje. Mám pocit, že tu máme trošku plno. Jo. Tak trošku iba. Tady jsou vytrhlavy, to je farma na vitry. No, zajímavé. Jako máme tady dost věcí, no. Sice je tady to 61. díl, ale opravdu si myslím, že jsme toho stihli postavit hodně. A hlavně máme i hodně questů, ty bychom si taky vlastně mohli projít, protože ten základní skyblock to bylo úplně jedno z prvních, co jsme vlastně splnili. Pak jsme tady rozjeli EMC, ještě si pamatuju, jak jsme na začátku říkali, ne, to nebudeme až tak moc používat, a pak jsme postavili prostě toho obřího blaze. Na tu farmu. Pak je tam Sugaritech. Sugaritech. Přesně tak. To máme kompletně splněný. To jsou vlastně ty elektrárny. Tady to je z módu mechanism. V té budově právě teďka jsme. A vedle, jak jsou ty obří pece, tak to je zase tady ten mod. Tady je potom, myslím si, že ten storage. Jo, jo, to je z toho módu, jak máme storage v našem baráku. A jo, tady jsou takový ty farmy, že to vlastně za nás může pokládat stone a i útočit a podobné věci. Pak je Spicy Magic, tam nám chybí bohužel botánie, tady je kečupovka. A tady je pistolka, já to už si přesně nepamatuju. Jo, tady jsou ty granáty, jasný, chápu. And everything is nice. Tady to potom splníme rychle, tohle není až tak zajímavý mod, to jsem říkal i dřív. Tady jsou potom ty spavnery. Enderbedna, škoda, že nejsou i v klasickém Minecraftu takhle, že by se dali obarvit, že byste mohli mít víc typů těch enderbeden, ale zase na druhou stranu máme šalkry, takže nějakým způsobem to tam je. Tady je spinner, stavící hůlka, zalejvačky a létající prsten. Jo, back to the roots. Tady jsou ty totemy, že jo, to jsme viděli na začátku. A tady máme ty létající zelený kámoše, který jsou tady vedle, jak jsme ukazovali, máme na nich ty červený balónky a odlítávali nám. Pak je tady gastronomy, to je to vaření. Risky klik, jo, kilo operace. Dělali jsme z tebe tu figurku. A tady je EMC a potom poslední questy, který nám chybí. Takže jo, to budeme dělat určitě v dalších dílech a já bych teďka šel se podívat asi do Nedru, ale ještě předtím bychom mohli projít část, na který má zásluhu hlavně Javo, a to tento obří skleník, kde máme úplně všechno, tak je to tvoje. Vždycky jsem chcel nějaký skleník si spravit, v singli jsem si to hovoril, ale keď přišla ta příležitost, že tuto můžeme ještě poriadně využít ten skleník, tak jsem povedal, že ideme do toho. A vnútri v skleníku môžete nájsť úplne každý jeden druh zeleniny, ovocia a všetko, čo sa tu dá vypestovať. Tyjo, tohle je rýže, kámo. Áno, kámo, ale si zober, že všetko tu máme označené, že kde čo ako je, hore na tých tabuľkách. A všetko to je bio. Áno, áno, je to bio, je to organický, je to proste správny všechno. Bez konzervantov. Ano, tady jsou maliny prostě v přírodě, vidíte to, tyjo lidi, jak to tady máme pěkný, žádný postřiky, žádná chemie, řetkvičky prostě, jo, to nádhera. A tu v středě máme iba tě klasické, tě základné, jo, čo byly vtedy. Jo, ty Minecraftový, no, ty ano, standardní. Ano, ano.
A vonku máme vlastne zase od stromov. Všetko to isté. Mm-hmm, to si taky projdeme. A chceli sme tu urobiť nejaký priechod? Tak to znútra. Hm. Tio, mohli by sme asi udelať nejaký prúchod, no, tady. No, že? Časom. Časom. Spravíme, no. To spravíme, určite. Ale to sme ani neřešili, to ťa asi teďka napadlo, že? A tu je klavír! Jo, my tady chceme udelať vlastne to pódium, no. Že sme tady pak chteli... Ty máš tu zbraň, ktorá funguje i jak motička a... Aha, pardon. Som sa zlákol, že čo som spravil. No, kliknul si s motičkou, která má docela velkou sílu, ano. No a Kelo, teďka zase ty by si mohl... Jo, ty si tady sázal strom, jo? Jo, já jsem si vzpomenul na jednu věc. Vím, že Javo byl většinou ten kuchár, čo robil ty špeciality na jedenie. Ale Javo, ak můžeš na chvilku, tak já jsem si pre vás obi dvoch prichystal takú prostě klasiku, na kterou jsme všetci určitě zabudli. Ňám. Ježiš, ty, jo, to byl hnedka první nebo druhý díl. Ano, ano. Já. Počkej, já mám v inventáři burgery. Chcete? Burgeríky pro všechny, ty jo. Kámo, dlouho jsem neměl burger. A to si pamätám na začátku, jak to bylo otravné, ty kokos, že furt všecko, co si jedol, ti nechutilo po troch jedlách. No, vlastně, hej, to je další věc. Jo, vlastně, no. A my jsme to vyřešili, myslím si, že tím armorem, nebo... Ano, ano, armor ti ještě, to robí. Ještě je také speciální chleby, čo jsou. Také glowing bread. Jo, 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 to já jim vlastně. Ono to úplně ignoruje. A v neposlednej rade náš krásný sad. Kde máme veľa rôznych stromov. Skořice. Snač všetky, čo sa tu len dajú pozbírať. Když na to klikneš pravý, tak ono to vystřelí úplne. Ja mám cashew, ktoré rastie očividne na strome. Tyjo, ty jablka vypadají skvěle, tyjo. Bych si dal normálne jablko teď, jak to vidím. Nejak takéto červené som už dlho nemal. Kamu cashew. Ja už ani neviem, co tady máme všechno. To je ananás, toto? Je banán. Toto je banán? Jo, ano, toto sú banány. Musíš sa na ní podívať ze správnej strany. Keď sa pozrieš takto, tak to vyzerá kolečko ananásu na pici, to je pravda. Presne, preto ma to napadlo, že ananás. Ale ananás máme sa mi zdá, že vnútri. V Dragon's Fruit, kleníku. Joj, to milujem. Kokosy, avokádo, mango, durian. Máme tu toho randál. To je kámo věc, která je dobrá. Ale když to rozkrojíte, tak to hrozně smrdí. Ježiš, já jsem se takhle, já ho chtěl praštit a najednou mi to bouchlo. A tady jsou ty základní potom stromy, ale v té velké formě, tak jsme si řekli, že to dáme takhle sem vedle, no. Bohužel se nám to sem úplně nevešlo, my jsme to nechtěli prodlužovat. To si pamatuju, jak jsme to hrozně dlouho řešili. No a hoši, teďka to je úplně poslední věc, určitě víte, co to je. Ano, přesně tak. Tady vzadu máme vlastně na ty gásty připravenou zónu, jak jsme pod ty krásotný dostal. A tady je ta farma, která funguje. Ne, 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 fakt funguje. Akorát... Jako jo? Jo, aha, nefunguje, protože my jsme tady totiž něco chtěli farmit, nebyly to ty vytrskeletoni? My jsme tu farmili vytrskeletonu, že já jsem tuto bol natlačený úplně... Jo, vytrskeleton, no to vidíš podle toho uhliatých mečů. No, no, no. Uvidíte, tak vidíte, takže, to tam už krásně. Hoši, pojďme to asi jako stěžit, ať to opravíme, protože už toho máme dost. Jo, počkej, my jsme to dělali, jo, alchemical cool book. Já už jsem se lekl, že to jsou ty nejdražší, víš? Aj keby. Máme toľko, jem si, že to je moc už. Jo, už se spavnujou. Super. A vlastně, když tady to zmáčknem, tak jim to bude ubírat do té doby, dokud nebudou mít půl srdíčka. A pak si je můžeš sejmout. 5 minutes later. Yes. Cože? Wow. Dodržel shift. No jasně, jak když sem přijdu dolů, tak mi nemůžou vlastně jako nic udělat. To je ten armor na tebe, čo máš. Mhm. No a tohle by bylo pro dnešní video úplně vše. Já doufám, že se vám líbila naše prohlídka. Máme tady toho opravdu hrozně moc a vy se lidi můžete těšit na další díly, takže doufáme, že vám Cashew Block chyběl, ale vím, že mi poměrně hodně lidí stále píše, zda bude pokračování, takže teď už konečně chceme to doladit všechno, splnit všechny questy a těšíme se na to. Takže se mějte hezky
a zase u nějakého dalšího let's play z Kšefbloku. Zatím ahoj! Čau! Hello!